Přátelé, dneska si postavíme AI, která se postará o to, že už nikdy nebudete mít prázdný kalendář a budete ho mít plný obchodní schůzí. Tohle je chatbot, kterýho si tady společně během pár minut postavíme a který je optimální možná nejenom pro vás, ale i třeba pro vaše klienty. Tohle chatbota využije jakýkoliv freelancer, vlastně jakýkoliv podnikatel, který ke svýmu růstu potřebuje obchod, což je dneska asi každý. Konec zbytečných slov a pojďme se podívat, co váš budoucí chatbot bude umět. Přepnu se na naší platformu Chatbuilders AI, kterou vidíte v této části obrazovky, v této části vidíte, co ten chatbot bude umět. Nejdřív si ho odprezentujeme, pak si ukážeme nějaký prompt. A cílem chatbota je, aby povídal o AI akcelerátoru a v momentě, kdy uzná, že teda bych měl zájem, nabídne schůzku s Michalem, takže se mnou a nabídne volné termíny v mým kalendáři, který já jsem si předem určil. Je to vlastně podobný systém jako v Calendly. Pojďme se podívat, jak si s tím chatbot poradí. Tak, Čerbota se zeptáme na informace o AI akcelerátoru. Je program určený pro profesionály, kteří chtějí stavit a prodávat AI čerboty. Nabízíme program pro začátečníky, pro pokročilé, pravidelný mentoring, komunitu, Slack a další benefity. Máte zájem o mluvení schůzky s Michalem Fialou? A já řeknu, nemám, chci vstoupit do AI akcelerátoru. Chatbot má instrukce, že nutnost je schůzka se mnou. Skvělé pro přístup je nezbytné domovice si schůzku s Michalem Fialou. Prosím, poskytně nám své jméno, příjmení, e-mail, telefon. Teď, jaký je rozdíl oproti klasickému vyplňování formulářů? Já dám tady třeba jenom Michal Zelený a pokusím se odeslat. Děkuji, Michale, prosím ještě o e-mail, telefon. Jo, tak já zkusím telefon. Vidíte, on se mě prostě doptává, dokud nemá to, co chce. To je velká výhoda, tam je velká interakce, velká, velký engagement. A prosím ještě o vás e-mail. Tak... Michal Fiala, 89, zaviná gmail.com. Boom. Tak, teď by měla všechno zrekapitulovat a dát mi přesně tak, a dát mi možnost vybrat si termín. Já kliknu na vybrat termín. A už se nám spustí vnitřní funkce, kdy já jsem to pojmenoval jako Michalův kalendář, nějaký popis kalendáře a volný termíny, kdy se se mnou dotyčnej může potkat. Termín si zarezervuje, máme si ho tady 18. od 2.30 p.m. Ty termíny si předem určíte, který chcete, to se za chvilku ukážem a máme tady hotovou schůzku s Michalem. Tato schůzka mně už přišla notifikace u kalendáře, já si to tady otevřu. Tak a vidíme, že tady máme Michalův kalendář a schůzku tady máme zarezervovanou. Máme tady odkaz, popis, tohle všechno si můžete nastavit potom v ty samotné platformě. Na to se teď podíváme. Tak, takhle funguje náš rezervační bot. Pojďme se podívat na samotný nastavení. Tak, pojďme na to. Všechno začíná registrací nového chatbota v naší platformě. Link dostanou členové AI akcelerátoru. Dáme new chatbot, dáme webchat pro jednoducho, kliknem continue, dáme tady test schůzka 2 dáme Enter, tak máme tady pro, potřeba registrovat si pro režim, já si ho teď tady zarezervuju, respektive zaplatím, dostanete se na hlavní dashboard v platformě. Tak, teď ji potřebujeme pomocí jednoduchých kroků propojit s chat GPT, abychom ji propojili s umělou inteligencí. Integrace OpenAI Connect a pomocí API klíče, který si vygenerujete na platform.openai.com, dáte si tady create new key, test ke smazání. Tak, chvilku vám to tady pošerotí, dáte continue, dáte vložit. Tak, je potřeba sem vložit nějaký základní prompt. Já jsem si ten prompt tady připravil, já vám ho tady ukážu. Ten prompt je velmi jednoduchý. Jsi asistent Michaela Fialy, zodpovědný za rezervování pro Michaela Fialu. Nejprve odpovídáš na otázky spojené s AI akcelerátorem, pokud klient uh, projeví zájem o AI akcelerátor, nabídne mu domluvení zkůzky, která je nezbytnou součástí přijetí. Pro uložení schůzky je extrémně důležité, nejprve zaznamenat přesné jméno, příjmení, e-mail, telefon, to jsme si ukázali. Tyto údaje nenahrazují, vždy počkej na zadání těchto informací, protože ale poté zavolají funkci vybrat termín schůzky. nový způsob rozhodování v AI chatbotech. Vy už neříkáte, klikni na tohle, klikni na tohle, nebo respektive to neděláte, ale řekne, v nějaký moment se rozhodně a zavolej nějakou sekvenci. My si tady ukážeme, líp to pochopíte. Zbytek promptu je víceméně informace o AI akcelerátoru, jsou to nějaký, nejsou to konečné informace, jsou to jen takový ukázkový data. Tak já si tohle celý vezmu, jaké si to skopíruju. Tak, tady to vložím a tohle si dáme pryč a máme hotový základního čerbota. Dáme continue, a máme všechno hotový. Tak, krok dva, potřebujeme to propojit s Google kalendářem. Máte connect, klasický přihlášení, jo, já si tady connectnu, jasně. A máme druhou nezbytnou část nastavení. Tak, teď si vytvoříme náš kalendář, kdy vlastně máme čas. A uděláme to v nástrojích, appointment scheduling, add, tak, vstupní schůzky, AI Accelerator, dáme Continue. Já to nastavení jenom v rychlosti projedu, samozřejmě můžete si s ním vyhrávat, jak chcete. Toto je kalendář pro uzavření vstupních schůzek. Tak, kdy se lidi můžou registrovat, jaký termíny jim dáte, jo? Já jim tady dám, dám si třeba, že jsem schopný jenom v úterky, Uh, tohle je velmi podobný jako Calendly, ty z vás toto používají, akorát tady to máte vlastní, nemusíte platit extra subscribe a navíc ho můžete propojit s AI, což je zásadní. Dáte si časový pásmo, kdy se ta věc stane, nebo respektive jak se to stane, jestli hovor, online meeting, tak já si dám tady hovor. A tady se vytvořili nějaký, nějaký, notifikační, nějaký notifikační flow, tohle, o tohle se asi starat v zásadě nemusíte. Ty flow slouží k tomu, že vám přijde nějaká notifikace potom před samotnou, před samotnou schůzkou. Tak, a tohle asi taky neřešme a pojďme se podívat přímo k tomu nastavení. A nastavíme si 30-minutový schůzky. po každý schůzce chceme minimálně, já minimálně hodinu pauzu, jo? kolik dní dopředu to budeme plánovat, kolik dní dopředu si ty lidi můžou vybrat, já to nechám prostě, ať se nechají 60 dní dopředu, a můžete plánovat třeba 10 dní, a minimum dní, kolik můžou rezervovat předem, jo? já dám tady schválně třeba tři, protože já nemám rád, když mi na poslední den někdo skočí na kalendáře. Daily limit, kolik schůzek na den a tak dále. Povolit nějaký hromadný schůzky, to zatím neřešíme. Tak, máme připravený kalendář. A teď si pojďme to všechno propojit. A musíme udělat dvě flows. Flows je něco, co nějaký tok zpráv, kde se nám to celý spouští. Jo, vidíte, tady už máme připravený přímo z té aplikace toho kalendáře. To zatím těch si nevšímáme. Dáme si tady vstupní flow. Vstupní flow bude to úvodní, který budeme spouštět. Musíme něco umět spustit. V našem případě to bude pouze text nějaký. Ahoj, mohu ti pomoci s odpovězením otázek na AIA. Tak, flow si uložíme, dáme publish. Tak, teď potřebujeme flow, který propojíme, kde si budeme vybírat tu samotnou schůzku a který se zavolá, až chatbot uzná za vhodný, že ten člověk je připravený na schůzku. To znamená, že má zájem o AI akcelerátor. Nazveme si ho třeba jako rezervace schůzky. Tak, dáme continue. Tady napíšem něco ve smyslu vyberte si volný termín pomocí tlačítka níže, jo? nic složitýho, tady dáme vybrat termín, tak, teď tady máme link, ten link si vygenerujeme, vrátíme se zpátky, dáme tools, appointment scheduling, tady už máme ten náš link a tady dáme get link, jo, tohle je důležitý, tak, ten link vložíme sem, Jo, a vidíte, že v tom linku jsou nějaké tady proměny, kterých my si nemusíme teď konštímat. A ty nám poto se postará celý ten systém. Takže dáme vybrat termín a máme hotový flow. Tak, teď musíme vytvořit takzvaný tool, který potom ten hlavní chatbot zavolá. Jdeme zpátky. Půjdeme do nastavení, settings. Tak, integrace, Open AI. Tady si pohlídáme, že máme zaškrtý tohle tlačítko. Tohle tlačítko jinými slovy říká, že se prostě vždycky spustí tenhle ten hlavní čerbo, že tam nemáme žádný větve další a tak dále. A v AI akcelerátoru budeme řešit, kdy jo, kdy ne, ale teď to asi není důležitý. Pro nás je důležitý tooly neboli AI triggers, to zná AI spouštěče. Teď, teď je to zásadní, tady přichází na roli AI jméno a popis je extrémně důležitý, protože podle toho se AI rozhoduje, kdy tenhle ten tool zavolá. Takže my dáme pojďme vybrat termín schůzky, umožňuje zarezervovat a vybrat termín schůzky s Michalem Fialou. A od data a kolek, jaký data budeme sbírat. A tohle slouží k tomu, že my máme nějaký předefinovaný proměný, jako je třeba e-mail, a tady napíšeme uživatelů e-mail. Funguje to tak, že v momentě, kdy spustí a uh, AI tenhle ten tool, tak si vezme uživatelů v e-mail, tak jak jsem to tady napsal a vloží to do proměny e-mail. Tady může být třeba telefon na uživatele, nebo na zájemce třeba. Jo? Na zájemce. Jo? Tady dáme phone. Tak. Uh, tyhle tooly, uh, celé jméno je Full name. Tohle chce testovat. Jo? Je to hodně o tom, jak to napíšete. Důležitý je, že tady si spustíme náš tool a rezervace schůzky. Tak. Máme tool. Vrátím se do integrací. Teď to propojím s hlavním chatbotem. Tohle je důležitý krok, bez toho vám to nebude fungovat. Takže dáte edit. Tady AI triggers a vyberete termín schůzky. Vidíte, že my v tom promptu o tom triggeru mluvíme. Jo? Mluvíme o něm poté zavolej tool vybrat termín schůzky. Já bych mu to ani nemusel říkat, abych mu mohl říct, on pochopí z toho kontextu, ono by to nejspíš fungovalo tady bez té věty, že on pochopí, že když si má vybrat termín schůzky, že zavolá tool vybrat termín schůzky. Zvolíme si model, můžeme třeba nechat for o, tohle necháme, jak je nastavený, tak dáme uložit. Pojďme přejít k té naší úvodní zprávě. Já si tohle takhle tady povypínám a dám si tady uh, Vstupní flow, úvodní zpráva, tady si dám copy, get link, web chat a ten si tady vedle spustím. Tak, vidíte, ahoj, mohu ti pomoci s uh, odpovězením otázek na AI. Tak zkusíme to, jestli se to podaří. Ano, můžeš. A uh, AI akcelerátor. Rád vám pomůžu s schůzky, mohu poprosit o vaše křesné jméno. Chci nejprve více informací. Jo, asi bych ten prompt líp upravil. Jasně, samozřejmě, já jak se dá je program zaměření pro profesionály a tak dále, a tak dále. Super, co mám udělat? Pro vstup. Tak, prosím, napište mi křesní jméno a už tohle známe, jo. Michal červený. A on dokáže ještě postupně, co se vlastně děje v naší platformě. On automaticky už zjistil, že vy si můžete tu svoji konverzaci tady trekovat. A v momentě, kdy já mu dám veškerý údaje, jako je teda e-mail, takže já dám zase Michal Fiala 89, znamená gmail.com a 777, 777, 777, tak Teď by měl už zavolat ten náš tool. Jo, vidíte, že ho zavolal. Vybrat termín z chůzky. V tenhle ten moment, jelikož už zavolal ten tool, tak já se dám tady aktualizovat. A vidíte, že on už si uložil v platformě, propsal ty proměny, e-mail do e-mailu, telefon do telefonu, jméno do jména, takže už ho máme tady v kalendáři, nebo v, v e-mailu. Tak a už si tady můžete vybírat termíny. Vyberu termín, a vyberu nějaký brzký, takže 18. od 11. Book now cvak, rezervace, appointment tady máme, já dám zase aktualizovat u nás platformně a ten schůzku bychom teď měli vidět tady v boku. Tak, vidíme tady schůzku a zároveň tu schůzku samozřejmě vidíme v našem kalendáři. Tak, tohle bylo všechno, trošku složitější chatbot, ale tenhle chatbot je využitelný skrz všechny obory, je velmi populární a pokud si budete zakládat svůj AI business, tak tohle je jeden ze šablon, no, a který můžete nabízet svým klientům a který určitě ocení. Protože kombinují kalendlář, kombinují umělou inteligenci a má to vlastně ten chatbot má tak na branku, to znamená rezervuje schůzky. Mějte se krásně a vidíme se u dalšího videa.